Pistolka startovací německého výrobce EMGE, označení patent kalibr 320. Moritz und Gerstenberger, označení EMGE, pojistka, středový zápal, kalibr 320 nebo 7 mm, pětiranný zásobník ve speciálních kolejníčkách, ze zhora je vidět, jestli je ještě náboj nachystaný na odpálení nebo už je prázdno, a odfuková komora mimo osu hlavně. Zajištění, tam je taky pojistka, jak si později ukážeme, ale největší vychytávka, proč je tato pistolka označena jako patent, je ta, že pokud s ní někdy přijdete do styku a takhle budete chtít s ní odstřelit, projede to na prázdno, zásobník se vůbec neposune a nedojde vůbec k odpálení. Teďka prochází na prázdno a nedochází k posouvání zásobníku, nedochází k vůbec potažení úderníku, vůbec se nenapíná bicí kladivo. Původně jsem si myslel, že to je vada pistolky, ale nakonec potom jsem zjistil, že slovo patent znamená něco jiného na té pistolce, co si záhy ukážeme. Takže jak vlastně funguje záludná gravitační pojistka u pistole EMG 320, označená jako patent kalibr 320. Když se teda zmáčkne v klasické pozici, jak se normálně pistolka drží, tak spoušť projede na prázdno, nikde se nic neděje, nedochází k napnutí bicího úderníku nebo toho kladívka teda, a nic se neděje, ale jakmile se pistolka připraví na odstartování nějakého závodu, vesměs asi jachtařských závodů to bylo, takže 3, 2, 1, start. Co pak se nám stalo? Najednou dochází k napnutí bicího kladívka, protože tady ten záludný mechanismus nám po sklopení směrem nahoru umožní napnutí bicího kladívka. Po sklopení zase gravitační pojistka sjede dolů a pistolku nelze použít jako zbraň. Při startu 3, 2, 1, start, už lze normálně odpálit. Takový je to důmyslný mechanismus, proto je to patent. Poněvadž to je fakt šílený patent.
nechci to odmáčknout, aby ta následná rána, když to není zpevněné, to nerozprskla po celé tady ploše a musel bych sbírat pružinky a součástky v blízkém okolí. Takže je možno odpalit pouze v pozici kolmou vzhůru, jako při startování závodu. Není možné odpalovat mířit na někoho. Takže je to čistokrevná startovací záležitost, proto takový patent. Co bych chtěl ještě ukázat, je další super vychytávka u této pistolky. A sice nejen posunování zásobníků, ale i jakási pojistka, když je vyklopená vlastně horní část, nevím, jestli to nazvat závěr zbraně, tak je tady taková pojistka, takový malinký váleček, který, když je vlastně tohle v zavřeném stavu, tak se to normálně zasune a spoušť projde do konce a posunovač zásobníku vlastně projede po celé délce. Ale jakmile je tento záchyt závěru horního dílu odjížděný, odsunutý, dochází k vysunutí válečku a nelze potom vlastně dokonce domáčknout spoušť a nelze ani dokonce dotáhnout posunování zásobníku. Takže to zase taková jakási druh pojistky, čili nelze odpalit bez uzavřeného vrchu, zajištěného. A co mě taky zaujalo, je zde, radši si vyndám, někde se nespadne, protože tady ten mechanismus, tady pružínka, to mají vymýšlené. Já žasnu nad tím, co všechno vymyslejí do detailu u této pistolky, jako například zde. Snad to zaostří. Tady jsem. No. Škoda, že automat si myslí něco jiného. Kulička s pružinkou, aby to mělo doraz. Super geniální. Taková maličkost, ale potěší. Gravitační pojistka je, jak jsme se už dívali, to je šílenost největší v uvozovkách.